Ježišmarja, ty vole, nějaký poltergeist, levitující předměty, tak to ne. Ježišmarja, co to je? Oh my god. Ty vole, on si prdl. Ne vole, ty vole, to je tinky na steroidech. Zdrej. Čus buskuptismus, to jsem já Kupta a vítám vás zpět u Slendytavis 3. Takže teďka jsme u kapitoly 1, novej den. A v minulé kapitole se už všechno bylo takový hezký, ale Tinky Winky trošku mu asi hráblo nebo něco do něho vělo a prostě začal nás tam všude nahánět a teďka jsme tady v kapitole novej den. Ok, toto je celkem malý, takže toto asi přečtu. It has begun. Tinky Winky has killed Paul and the rest of his friends. You believe the custards are responsible for his attacks. You use your computer in attempt to contact other tubbies at the satellite station, but with no success. Without any delay, you prepare a plan to find all of the infected custards before traveling to satellite station for help. It's up to you to find out the truth. Takže vlastně se tady píše to, co jsem říkal, že Tinky Winky prostě zabil všechny ty ostatní tabíky a my vlastně tady ten jako ten guard, nebo jakže se jmenuje ten šedej, si myslí, že právě ty kastardy, že oni za to můžou, že to se stalo z toho Tinky Winkyho, to monstrum, že v nich asi něco je. No, takže jdeme do toho. Not connected. Dang it, for some reason I can't contact the satellite station for help. It looks like I'm on my own for now. It's dark, I'll need to get my night vision camera from the storage room before going outside. The storage room is locked. I can unlock it from the control room. Once I get these custards, I should go to the satellite station for help. Other tubbies will be there. I must hurry. Takže musíme odemknout nějaký storage room, aby jsme dostali našu kameru. A potom můžeme jít ven. Někam do nějakého satelitu zavolat pomoc. A už první můžu potvrdit, že tady toto. Ten zelený, ten, jak se to jmenuje, binární kód, že toto určitě v tom je zadaná nějaká šifra, něco tajného, že je v tom něco to. Já znám stránku, která umí přeložit tady ty věci, takže možná na konec videa vám můžu ukázat, že jsem si dal práci s tímto přeložit, tady toto přepsat, jestli mě z toho vyjde nějaká tajná zpráva. To je zvláštní takový, možná by tam něco mohlo být zajímavého. A ty... Koukejte tady na to. Co toto je? Kámo, kup si sedmičky, nepoužívej XPčka. Sedmičky jsou nejlepší prostě, ne. Kup si je, věř mi, je to dobrý, já je mám. Wow, to je nějaká, ty, tady jsou nějaký želvy ninja v kanalizaci, nebo co? Drobka. Turn on valve. OK. Co to jako mělo udělat? Nothing happened. I should check the pipeline. Aha, dobře. Tak ale ještě si vezmu tady tu tyčku. Kdyby tady nějaký želvotoč na mě vyskočil, tak abych ho mohl tím jebnout po palici. Pipe system asi. Takže co je tady toto? Co to je? Aha, to nás jako kvitne z toho. Missing pipe. There is a pipe missing here. Aha, proto jsme ho vzali. Ne, dobrý. Jo, dobrý. Boom. A je to tam. Alright, now I need to apply maximum pressure into this main pipeline. Takže musíme tady toto dostat do té červené zóny. Dobře, ne, tak to necháme takhle. Dobrý. Špatný. Dobrý, to bude špatný, ne? Ne, taky dobrý. Špatný.
Špatný. Dobrý. Pressure is at maximum. I should be able to open the control room door now. Ty vole, koukej se, jak mám dementně zlomenou ruku. Co to je? Kámo, ty potřebuješ doktora, to ti říkám. Okay. Okay. Now time to unlock the storage room. The door control should be in here somewhere. Ah, tady to je. A klikni na to. That should do it. Dobrý, tak jdeme. Bacha, bacha, nesprintovat, nesprintovat. Nechci se zase propadnout. Kámo, tady byla určitě nějaká voda, to vidím tady to na těch stěnách. Ty, proč žije tady ten týpek v kanálu? To neměl čas ani na rekonstrukci, nebo co si... Tak, to vem. Alright, let's get the remaining casters before they do any more damage. Right click to toggle night vision. Ok, exit. Tak jdeme. Ne. What is that thing? Oh. Where did it come from? I should hide behind these crates so he doesn't see me. Svatá pravda. Už jde? Kde? Nebo bych to měl rushnout? Rush! Dobrý. Už jde, já ho vidím. Teď mě uvidí. Pane bože, toto není chytrý, jsme mrtví. Nebo ne. Ok, takhle. Dobře. Tak já teďka musím jít tam, tam je exit, dobře. Že počkej, nechodí tady někdo. Fuck me. Dobře. Počkej, mám to rushnout, běž, fuck, ty jak jsi mohl vidět. Dobře, takže musíme se nějak zakempit tady a musíme zjistit, jak oni chodí, jo. Kdy mám šanci tam zdrhnout, takže počkej. Tady chodí, dobře, takže... Oni chodí takhle dva naproti sobě, jo. Aha. A kde je ten další? Počkej. Jo, už jde, aha, takhle, dobře. Takže ty pojď sem. Dobře, pojď. Nech mě být, tak zalez si tam někde dozadu, tak pěkně, teďka... Běž, jo. Vylez od tam, jo. Hoho, takový vchod po čutre. Incognito. To je jiný 007 toto. If I'm correct, there should be custard up ahead. The sooner I get the custard, the sooner I can get help from the satellite station. Okay. Takže custer location. Počkej, ale tady někde ten Tinky Winky tady někde, ne? Takže na toho si asi musíme dávat trošku bacha, protože ten neobřve, ale... Tinky Winky is around here. I need to be careful. To jsem říkal. Já nesnaším ten jeho řev, to je takový hnusný. Ok, takže tady někde je custard. Yup. Aha, the first custard. According to my computer, there should be 4 more custards in this area. Takže další 4 by měly být někde tady poblíž. I hope I can get them before it's too late. Snad je můžeme dostat, než bude pozdě. Where should I go look for custards next? Cave. Oh no. Do caveky mě nikdo nedostane.
Last known location of Poe. Tubby House. Zkusíme Tubby House. Okay, a castle should be somewhere in this area. Je, tady jsme zdrhali spolu vlastně tady tuhle. Okay, kde je vchod? Kde je vchod? What the fuck? Jo, to byla past! My jsme měli jít dovnitř a tam nic nebylo a já jsem nevěděl, kde je vchod, tak jsem to obešel a tam to bylo, takže jsem přechcal hru, ani jsem o tom nevěděl. Okay. Takže last known location of Poe. Nevím, co to je, tak to můžeme zkusit. To jsou nohy. Vypadá to jako tabí nohy. I'm so sorry. Oh shit. Ok, tak už tak to byly nohy, no. Kde je ten kastel? Tady, tento. Dobrý. Where should I go look for castles next? Tak už tady máme jenom dvě možnosti. Lake a cave. A YOLO, dáme cave. The entrance to the cave, there should be castles around here, so... OK, takže tam má být ten castle. Bacha na tinky. Hello, tukelo. O kurka, on je tady, já jsem ho viděl. Trošku asi bych měl odejít z té cesty. Počkej. On chodí po těch cestičkách, tak já se trošku držím jako dál od těch cestiček. Tady je! Ber to, dělaj, vole! Dobrý. Dobrý. Where should I go look for castles next? Tak už tady máme jenom like. OK. Tak jo. Pojď. Oh, fuck me! Počkej. Proč to svítí? Kamo, nebugl se. Tinky-vinky. Je všechno v pořádku? Nechceš na mě jako třeba vyletět nebo tak něco, nebo... Můžu si ten kastar vzít? Já tě nechám být, jo? Já si to jenom vypůjčím. OK, tak máme kacinku. Tinky-vinky, snap out of it. This isn't you. Tinky-vinky, dostaň se z tohoto, to nejsi ty. Ježišmarja, ty vole, nějaký poltergeist, levitující předměty, tak to ne. Ježišmarja, co to je? Oh my god. Ty vole, on si prdl. Ne vole, ty vole, ty tinky na steroidech. Zdrej, fuck me! Oh shit, na. I need to get to the satellite station. Oh, máme dvě možnosti. Cave mountains, kam mám běžet, kurva, ne, do cave, mě nikdo nedostane, jdu do mountains. Doufám, že jsem si sebou vzal kožíšek, protože tam určitě bude chladno. A doufám, že nenabourá do nějakého stromu, protože já vím, že ten fagot je úplně nalepený za mnou. Tady ten secret lair. Kámo, já se nebudu otáčet, protože já vím, že ten tlustý bastard je úplně za mnou. Už tam běží, jo. Pěkný horolezec. Chapter 2. The Journey. Jaj. Takže jo, tak to by byla kapitola první, nový den. Teďka jsme v kapitole druhé, cesta. Takže dobře, doufám, že se vám video líbilo, doufám, že jste si to užili a uvidíme se u kapitole druhé. Tak, čus.